Dobrý den, dámy a pánové, a dnes si natočíme druhý díl z War Thunderu s mým kamarádem Tomášem. Ahoj lidi, jsem já. Toto je naše první bitva za dnešní den, natáčíme to v 18:19. Nebo 6 hodin a 19 minut. A Přesně. a já jsem připraven. Jo? Tak jdeme do bitvy. Americká poušť, to je zrovna... Nadvláda. To je zrovna ta mapa z těch, která mi moc nejde. Kam půjdem? Já už jsem šel asi dolů. Dolů. Ale bude to víc o snajpění, když budeš dolů. Tak to mám na to dobrý tank. Za mě. Je takový hodně snajpící. Ten ne. Teď by se ti hodil stíhat z tanku. Jako jo, no. Ale já se ho dám někde jinde, prostě. Moc se mi s ním nedařilo. Co si bereš, kafe? Já jsem Američan. Já hraju za Němce. Aha. To já si beru Los Cafíkos. Počkej na mě, já jsem se až teď spawnul. Já si potom, když tak vezmu Ameriku. Kdo po mě střílí? Já, abych ti řekl, kde jsem. Počekaj, ratatuj. Lidi, kdybyste chtěli tady z War Thunderu dát sérii, jak se šplháme na 12. rank, tak tu dejte kolik lajků? Já bych sem dal třeba takových. 1000 lajků? Jo, 1000 lajků by šlo. 1000 lajků. 1000 lajků. Protože, Aby jsme pokračovali v sérii. ano, aby jsme ji vůbec začali tu sérii. A tam vidím první tank. Já no. Kritický dostal. Já jako vždycky mířím 2,5 hodiny. Já kámo také, já vždycky hledám ten tank, když se mi označí, kámo, to je vždycky. No. Oh. Bro, klídek. To chill. Tady máme stíhače. Máme tam i protiletecké? Myslím, že jo. Kámo, tak tohle je jo, je tam. Dobrý, zničil jsem protiletecké, jo. Okay. Pozor, vyjedeš, že budeš je mít tam. Nebo ho. Kritik, pouhý. Jo, asist? Pozor, kámo, kdo je za mnou? Já. Ne. Puma. Zničení. Sorry. To nevá. Pomstí mě, Já jsem tě tam neviděl. Zabila mě Puma, tak mě pomstí. Puma? Jsem si myslím, že zabil, ne? Ty jsi Nebo zabil. ne? Chcete tam... Tak tě pomstil. Pomstil tě proti letkám. Aktuálně mám lidi Shermana. On se strašně dobře schoval. Lidi, napište nám do komentářů, jakou sérii byste když tak chtěli. A já jdu, Tome, do letecké. OK. Já tady mezi tím tohle musím vyfajtit. 3 proti 1, velmi, a teď už 4. Velmi nefér. Lidi, pokud byste... Oh, bro. Jestli si lidi myslíte, že jsem dobrý pilot, tak nám dejte... Nevím, dobrý. Tak to napište do komentářů. Přesně. To je jenom zásah, pouhý zásah. Bra. Chill. Já možná taky půjdu. Já to neudělám, kukt. Nevadí. Let byl zrušen.
Kill? Jo. A jsem umřel. Tak to Tam byl dobrý stíhač. dobrý. Čekajte. Mm. Pokusím tě pomstit, jo? Mhm. Ale neříkám, že Ten to- plešatej tam. Dobře. Kolik mám kilo? 2 myslím, že? A 1 asistence. Že Teď nejhorší nevím. je, že já tam teďka riskuju jak prase, protože já vyjíždím kamo do středu a oni jsou tanky zprava, zleva, zepředu. No já jsem tam také hodně riskoval. Jsem tam prostě trefil na slepo. Já. Kamo, proč já vůbec riskuju? Já netušit, Adami. Já jim jedu pomoct na Ačko asi. Já jim jedu pomoct na Ačko. Vypadá to, že tam mají problémy. Jo, Na mají Bčko, tam. pojď to kámo na Bčko hlavně. Kritik. Pouhý. Kámo, jak kdybych, kámo. Jed na Bčko. Kámo, jed na Bčko. T34. Hoří má poškozené dělo a bude mě zabije. Já. Na Bčko? Mhm. No dobře. Kámo, tohle je třeba jeden z nejhorších tanků za mě, protože má otačení věže 1 km za hodinu. Jako jo. Možná tam dám killy. Adame, počkej, musíme jet ubránit Ačko. To nepůjde bez toho. Musíme jet Musíš na Ačko. zaútočit na Ačko. No, musíme útočit. Okay. Kámo, Asistent se přesničil. na mě spadlo křídlo! A přežil si to? Jo, tam to nic neubralo, ale kámo, na mě spadlo křídlo od letadla. Nic si neviděl. No, právě. Tu tam, kde mám pancíř. No, já musím jít na základ. GG. Ani spectaty nebudeš? A já už jsem to vypnul. Risk nebo zisk? Zisk. No, to bych neřekl úplně. Protože jsem teďka vyjel úplně zbytečně a mě tu ještě hodili dělostřeleckou palbu. Tak mám jít za Ameriku. A mám šetřit na Shermana, anebo... Kámo, je hlavně kámo, najíždím na borce. Ale je to jako... Oh! Shit! Nevím, co zkusím a nic mi to neudělá. To je kámo po mně. To nestihnu, kámo. Jo, dobrý. Ale furt je tu, kámo, ten tank. Tam je. No, Adame, za mě to je jedno, prostě co si koupíš. Jestli je Ameriku, anebo... Protože všechny tanky jsou na úrovni 12,8. Už jste skončili bitvu, nebo... Tady furt hraju a obsazuji Ačko. A vyhráváme.
Vítězství, Tome! Já jsem tam nebyl. Zrovna. Hele, já bych dal ještě jednu bitvu tanku. Pak bych dal, No. pak bych dal 2 bitvy letadel. A jak dlouho to video trvá? Jako jak dlouho natáčíme už? No. Počkej. Ukaž brzdy, koupit. Já bych řekl, že už kolik 15 minut, no. 11 minut. Tak počkej, tak Ale pojďme letadla. uděláme 25 minutová. Pojďme letadla. Co? Pojďme teďka letadla. Uděláme 1-1. Ok, a potom jdeme tanky, anebo... Pak bych asi ukončil video, jako já to nevidím moc na dlouhou dobu. To video. Jako ano. Já nové letadlo, já ti ho ukážu. Ty asi nemáš bombardér, co? Ne, nemám. Já mám normální. Asi ani to nejsou ani základny. Já půjdu s... Hele. Kde seš? Jo, tady. S kým půjdeš? Tady jsem. Letím vedle tebe, jo, tak se moc nehýbej. A počkej. Útočná formace, Toma. Ty leď tak, jak letíš a já letím lehce na tebou, jestli mě vidíš. Já počkej. Vidíš? Jo. Tu, Já. Nejlepší formace. Počkej. Ty máš podobné jak já, ale nemáš. Nemám, no. Kamo, musíme se dohodnout na jedné rychlosti. Nebo na kolik Na procent? 120, 110. Ne, to nemůžeme furt. Na 100. Na rovných 100. Jo. Počkej, tak já zpomalím. Ne, dobrý, jak letíš. Mě to bude strašně špatně brzdit. Tome, útok dole na vozidla. Zahajuji klesání za 3, 2, 1, teď! Já si to jdu rozdat s nimi. Útočná formace zrušena. Střílejte dle libosti. Tady je pasáček. Kam pak? Ničení. Kam já mám přetížení? Ztratil jsem kontrolu, mayday. Nedobrý, to asi dám, dobrý. Ale 10G, kámo. Jaj. GG. Cípni. Střílej, Tome, po něm. Tome, střílej! To on má strašně dobré letadlo. Prostě jako vždycky. Lepší než já. Vážné poškození. Asist? Naše jména nemám šanci. On mi ulétl. Mám prostě tak špatné letadlo. Tady, ale na ně mám šanci. Ne, kámo, to ani není vozidlo. To je vozidlo. Je vážné poškození. Kam já musím nouzové přistát, mě prostřelili nádrž. No a já jemu taky. Pojď sem, Kámo, chlapečku. letím směr naše letiště, mě prostřelili nádrž. A oni mi urvali křídlo. A nemám kola. Já možná tam ani nedoletím na tu základnu. Ty vogo, kámo. To nedoletíš asi, jak jsem řekl.
Kde jsi, ty jsi umřel? Ne, kámo, já furt bojuju. Ale mám, kámo, únik. Mám únik, kámo. Strašně velký únik, musím někde nouzové přistát. Střílí po Já tobě. vím! Počkej, já ti Ne, letím do dobrý, mě sejmuli pilot a ono to letí už samo to letadlo. No nic, já jdu se s bombardérem, nevím co jiného jako. Asi letím hodně vysoko. Průměrná výška bych doporučoval takových 5000 metrů minimálně. No. Já jsem na 4500 metrů. Já jsem blbej. Já prostě jen tak letím. A narazím do země. Já vím, já mám špatné letadla ve Vartondru. Nechceš mě trochu krýt? Kde jsi? Nahoře, hodně To nahoře. tě nedoletím. To tě Tak aspoň ze nedoletím. spoda mě trochu krý. A já? Já jim zničím základny. Nebo aspoň tu jednu. F3, F4, to je taková zajímavá kamera. Ježiš, kam to je napověda? Jak se to vypíná? Ne, jsem blbej. F2, ne, F5. Naše základna byla zničena, to je krása. Naši potřebují pomoc. Nechám tak. A pak to zhodím všechno na tu jejich základnu. Teď. Ne, no jo. Tak max. Si to přiblížím. Brať si myslí, že mě se tře. Nabrají výšku a megálně rychle. A já modlím, ať kam to spadne na tu základnu. Jo, zničil jsem jim základnu. Co to prostě nejde. Oni tam Spectator mají nebo prostě ne? pětkové letadla. Co? Ty tíž nebo ne? Ne, ještě mám jedno. Tam je to základna. Hop. Klapky. Fuck! Dělej! Dobrý, to muselo být dostatečně dost bomb, aby to zničilo. Prosím. Zničil sami? Kámo, zničil sami? Kámo, to je zabugovaný. Proč? Kámo, já jsem na
na jejich základnu, která má 4 hápek, tak se na ně zhodí 9 bomb a jí to nic neudělalo. Tak co to je? Já to fakt nechápu. Tam jsou prostě 5kové letadla a proti jedničkovým. Fakt, nechápu War Thunder. Já nechápu to, že kámo, já mám maximálně 3,4 letadlo a jsou tu 5. Však jo. Kdybyste lidi věděli proč, tak nám napište do komentů. Jo. Ať aspoň máme nějakou šanci. A co proti ním je nejlepší? Jo. Kámo, GG, naše základna, on na ně už zhodil bombu. Prohráli jste to? Ne, ale kam prohrajem. Kamu, kde mají tak dobré letadla? Já nevím. Jo, Německo má dobrá. A on mě zničil, kámo. A i Sověti. Kámo, ten švejt, kámo. Dáme ještě jednu, nebo? Asi ne. No, on se ode mě vzdaluje, kašlu na to. Se můžu snažit, jak chci, a je to úplně jedno. Tady mi takhle naučím. Kámo, jako on nikdo nevyhrává ani neprohrává, ale teďka, no, to hodně na prd. Já to zhodím normálně všechny své bomby a budu se modlit, že třeba tím něco udělám. Proč ve War Thunderu, kámo, nejdou nastavit boti? Nevím. Kámo, těm leteckým stylám je strašně těžké se vyhýbat. Těme doslova můžou se... To je... Jsi na základně? Ne! Ubralo mu to? Aspoň trochu, kámo. Kámo, já normálně lítám mezi nepřátelským střelám. To jí nic nedělá, kámo. Ještě, kámo, 30 sekund tady lítá mezi kámo loděma, mezi jejíma střelama. Já tu, kámo, šíleně, kámo, kličkuju, ty kdybys to viděl. Tak, tady je tvůj osudný den, ďáble. Pojď sem! Dělej! Zvedej! Jo! Zničil jsem bitevní loď, kámo. Kámo, já tu bombarduji jejich lodě. To my to možná ještě otočíme. Nejhorší je, že po mně jdou ještě nějaké malinké děti, nějací křižníci asi. Kámo, a já jim tu kličkuji mezi těmi, au. Ale kámo, už mě hodně hitli.
Je to hodně těžké. A já? Jo, kámo. Šíleně těžký, kámo. Kámo, ty kdybys viděl, jak já se tu vyhýbám. Kámo, dělej. Au! Jo, rychle. Jo. Kámo, zničil jsem tu loď, která mě zničila, ale kámo, já jsem to do ní vpálil. Já jsem udělal, kámo, americké kamikaze. Lidi, a já bych šel ještě takhle, si využiju. No i když dám radši toto. Dobře, kámo, chci tuhle bitvu dohrát. Kámo, ono to je, já ti to tam, kámo, vyfotím. Ok. My jsme, kámo, na pokraji smrti a zároveň na pokraji výhry. Pokud to dříve teda nespálím do té vody, která je pode mnou. Hele, nebudu to nějak kvalitní, jenom jsem ti prostě poslal fotku, asi to podle barev poznáš. Se koukni na tu fotku. Ježiši. Tak to vyhráte. No teďka ale zase prohráváme my, kámo. Oni jsou skoro všechny základny zničeny. Já už, kámo, musím začít normálně kličkovat, protože já mám pocit, že ty lidi už po mně střílí. Jo, kámo. Oni už na mě střílí. No nic, takže začíná kličkovací zóna. Hop, trochu je přesvědčíme. Kámo, já normálně uhýbám těm střelám jak... Jak, kámo, nevím. Maverick. Níž nahoru, kámo, lámu. Oh, kámo, to bylo těsný. Nahoru, kámo, nahoru a teď dolů, protože kamikaze! Dělej a nahoru. Zásah, ale nezničení, bohužel. Takže zase další kličkovací zóna. Kámo, po mně jdou lodě a ještě letadlo. Nedá. Nedá ten kill. Ne! Tak kámo, já to dospektej tím. Takže lidi, já vám děkuju, že jste se koukali na tohle video a uvidíme se u dalšího videa. A zatím čau! Čau. Dejte like a odběr lidi, děkuju.